Že tohle to je výjezd do Berouna. Pivo! Pivo! Dopředu pivo! Jak se napodávají? Ale tam je ještě jedno dopředu. Aťo, prosím tě, je to na kameru. Já vás zdravím z autobusu, jdem právě do Berouna. Učíme tady pivo. Novinka, do výjezdy, příště hlavně. Jak tě to napadlo, prosím tě, tohle věc? Mě to napadlo, že domluvám vždycky originální zájezdy a prostě mít pivo na palubě. Já si točím pivečku na palubě. Na vítězství! Na vítězství! Na vítězství! Akorát to není tak vychytaný, že 50 lidí chce najednou pivo a chci natočit 50 piv té. Příště bude 5 sudů a pivo. Olik pivo se vyprýváme. Jo, tady dočím pohled. Si dáš pečko? Výraz. Váš předseda. Předo! Ano. Tohle je dálnice, abyste viděli, jo. To je ta dálnice, Amadi. Tady zluk, otíka, Kaju. Tady ten pán řekl, že Berouně řekne Beroun. Takže on nemluví. Dobrý, další. Zbyňo a Víťa, otočte se, kluci. Zbyňo, jak se máš? Nevím. A řekni něco na kameru. My jdeme pro Berouna pod Semen. No jedna z malá děvčat, no. Ano. Druhá slečna tu neznáme, jak se jmenuješ? To je Beátka. Beátka, to je hezký jméno. Tak řekni něco na kameru. Bude to na DVDčku. Pro pana Kalinu. Máš věc, že sluší ti to tam ty kameře? Nejlepší. No, to ale uděláme, jedno tam, jedno... Ať se uzdraví. Ať se uzdraví. Hele, zase jedno tam a jedno zase dám. Jasná, pak na šefe. Třetí slečna v našem autobusu. Ahoj. A jedině Dupa. Ať je Ježek. S Ježkem na hokej. Já nevím. Když tam uvidějí, vole, tak... Míro, napíš se, ať já točím, jak piješ? To je borec. Na goly. Metode. Ahoj. Takže nás tam bude tak přesto. Já zdravím pana Kalinu, on to tak dobře vaří, že se to musí pít pořád. Tady trumpeťák Míra mi slíbil, že zatroubí I do, ale až... No, ne, já bych použil. To jsou naše dálnice, no. Já bych tam nenapluval. Tak. Takhle to teče. Je to generální sponzor našeho hokeje. A strašně to dobře chutná. Jacku, děkujem. To je pár zamilovaný. Dejte si pusu, ne? První pusa na výjezdě. Na první výjezdě. Zbyl! Komerční přestávka. To jsou bejci. Ale musíte taky...